je vyhozen ze zaměstnání a Špilarovi hrozí totéž. Velínský zavalen starostmi málem prošvihne narození svého syna. Ve stejné době se rozhodne Solan odejít z funkce šéfkonstruktora do penze a na své místo navrhuje Velínského. Solanův odchod vzkřísí Albrechtovi ambice. Nechce sloužit pod Velínským. Dělá vše proto, aby se stal náměstkem a tím i jeho nadřízeným. A hned od začátku se projevuje jako velký šéf. Problémy ve vývoji přitahují různé kontrolory. V této atmosféře se Hradilův problém s praskajícími lopatkami jeví jako katastrofický. Hálková neví, jak vyřešit svůj vztah ke Špilarovi. Jeho narůstající agresivita jí psychicky ničí. Špilar potkává Ženíška v novém zaměstnání, jako tramvajáka. Nemá sílu, aby se k němu přihlásil. Jeho vnitřní krize nakonec vrcholí rozchodem s Hálkovou. Velínský navštíví Solana na jeho chatě, aby se s ním poradil o konstrukčním problému. A poprvé bez výhrad přijímá jeho návrh. Daleko pozornější nežli dřív je Velínský i k Mileně. Pod dojmem svého otcovství požádá Milenu o ruku. Neubrání se však, aby se alespoň na chvíli svatební hostina neproměnila na pracovní poradu. Honzík se v noci vůbec neprobudil. Nemáš hlad nebo žízeň? Proč se usmíváš? Nikdy jsem nevěřila, že budeš takhle vedle mě. Takhle můj. Tvůj táta plakal. Viděla jsi? Asi to není úplně běžné vdávat dceru. Nepřekvapil mě tím. Spíš potěšil. Tak co, choď ti. Myslíš, že se nám to povede? Jestli to budeme umět. A ještě, že nás táta neslyší. Budeme to muset umět. Promiňte, soudruhu šéfkonstruktore, ale takhle to dál není možné. Značím za vás na vrátnici příchody a odchody, abyste dostal tento měsíc vůbec nějaké peníze. Ale podpisovat vás opravdu nemohu. Já vím. Nezlobte se na mě. Dnes jsem to už po třetí. A je to přes půl továrny. Nemohl byste taky někdy sedět u sebe? Ale tady jsem přece u sebe. Ale všichni vás hledají tam. A sem vám nemohu ani přepínat telefony. Přímě vás lituju, ale co s tím uděláme? Každý den mě někdo kvůli tomu vynadá. A co kdybyste přešla vy sem? Sem? Roberte! Budeš si muset vzít tuhle židli. Já musím sedět nahoře, jinak dostanu důtku. Mezi lidma se povídá, že tu židli dostane někdo jiný. Tak. A teď mi řekni, kdo v ní sedí. Já? No vidíš. A příště nevěř na duchy. To je kariéra. Roberte. Měl jsi mi aspoň něco říct. Spolupracovníkovi se přece taková věc nedělá. Vem si, jak dlouho jsem tady já, jak dlouho jsi tady ty. Maximální otáčky. Všechny parametry jsou v normálu. Zastavte!
utrhla se lopatka, prorazila skříň motoru. Podívej. Seříznutí hran lopatek byl totální omyl. Jak vás to mohlo napadnout? Potřebovali jsme zvýšit frekvenci lopatek. To mělo logiku, ne? Je celý rok před soutěží a my nemáme ani draka, ani motor. Co pak vás z toho nemrazí? Zastrašováním nás ale nepodnítíte. Nesmyslným riskováním nedosáhneme už vůbec nic. Od tohoto okamžiku musí každé rozhodnutí projít touto koordinační poradou a následně si je necháme schválit na poradě u ministra. Ještě jsem neslyšel, že by koordinační porady něco vytvořili. Teď už nám opatrnictví nepomůže. Co tím chceš říct? Tohle. Ze 7 motorů mají všechny vylámané zuby, kromě jednoho. Ano, pětka je v pořádku. Naběhala už 30 hodin. Jak to, že na 5. motoru se lopatky nelámou? Snažíme se na to přijít. Stačí, když na to přijdeme před Porošinem. Navrhuji namontovat pětku do draka. To vypadá, jako kdybys chtěl podvést Sověty. To by se nám šeredně nevyplatilo. Ještě jsem neslyšel, že by někdo začal létat hned, jak motor poprvé náhodou odjede nějaké hodiny. A my jsme zase nikdy nedělali letadlo na přesný termín mezinárodní porovnávací zkoušky. Rád bych věděl, co tady na můj návrh říká Jirka Hradil. Jestliže opustíme normu 50 hodin, riskujeme život pilota víc, než je obecně přijímaná míra. Snad by měl o tomto riziku rozhodnout zákazník. Objevily se dokonce i hlasy vývoj 29 zastavit. Rozhodovat lze, pokud je o čem. V žádném případě mi nezbývá nic jiného, než souhlasit s šéfkonstruktorem. Zahájení letových zkoušek je čistě vaše interní záležitost. Žádné vojenské ani civilní předpisy pro ně neplatí. Ale máte jeden háček. Když dáte do letadla ten jediný vyhovující motor, musíte ještě sehnat pilota, který bude ochoten za těchto podmínek si do toho vůbec sednout. Co je na tom pravdy, Honzo? Prý nás motoráři podrazili. To jsou řeči, motor je hotový. Jen klid. Jeden motor máme. Když mu umřela máma, tak to vypadalo, že už nikdy v životě mu nic nenažene strach. Přistěhoval se ke mně. Ne proto, aby byl se mnou, ale aby byl sám. A vlastně teprve teď začal žít svůj vlastní život. Já myslela, že ještě mnohé neví. Ale ví. Všechno ví. Jenomže nechci za nikoho rozhodovat. A když si něco budeš doopravdy přát, tak ti velice rád pomůže. Ale já si přeju. Moc si přeju. Málo si přeješ. A on ví, že by ti s tím přáním musel pomáhat. Je to pravda? Je. To mi věř. Kvůli péči o mé zdraví si za mnou ale nepřišel. Co je na tom, že jsem tě chtěl vidět? Počkej. Určitě jsi slyšel o problémech s motorem. Slyšel. Jeden odjel 30 hodin a vypadá to na to, že vydrží do 50. Mám s ním zkusit létat? To já nedokážu rozhodnout. Nejsem na tvém místě. Za mých časů museli odjet 2 motory 100 hodin. Ale my jsme byli staromódní. Dnes je jiná doba. Jako přítel tě musím upozornit, že to je zatím tvoje největší riziko. V podstatě jde o to najít rozumnou míru mezi odvahou a hazardem. Poctivé by bylo, abyste pilota seznámili se všemi komplikacemi. Aby to byla odvaha vědomá, a ne odvaha z nevědomosti. Doufám, že se dneska moc nenadřeš. A zkoušej jenom stabilizátor. Já 317, žádám povolení ke startu. A věž, rozumím, start povoluji.
Nevěš hlavu, Mirku, počítám s tebou. Dneska bych ani nemohl letět, zrovna usínám ve stoje. Mám pocit, že přespávám v porodnici. To víš, pod nájem. Mám vlastně štěstí, že zatím nemusím lítat. Jděte na věž. Já 317, dosáhl jsem 1000 metrů. Všechno v pořádku. Citlivost je dobrá. Stabilita je velmi dobrá. Půjdu na okruh. No, a už bych to tam soup jako ten svatej, co se pro dobrou věc upálil. A věž na přistání. Rozumím, na přistání. Slyším. Proč jsi mi nic neřekl? Myslel jsem, že tě bude zajímat jenom další program záletů. Ale teď mě omluv, jde na přistání. Dobrý moment, v pořádku. Mám plné klapky a držím knipl třemi prsty. Kde to jako pomáhle? Trochu to zhouklo, jinak poslouchá. Spozval se, stalo letadlo. Moc se netěž, hned pojedeš znovu. To jsem já, pojedeme ještě jednou. Soudruhu, šéf konstruktére, jak víte, nesmíme překročit časový limit a dnes mám ještě 5 migů. To nějak uděláme. A pro příště, já jsem Honza. Nejmíň 5 záletů pozadu. Proto si dneska zkusíš ještě pádové rychlosti a potom to kopneš do vývrtky. Jasný, šéfe. To vyjde do historie. Taková ptákovina, ono to funguje. Jestli to není tím, že náš šéf je původem řezbář. Spíš boxer. Boxer? Tak už to v přírodě chodí. Na 100 žvanilů jeden boxer. No, to víš, tak... Pomaličku si to zařizuju. Nikdy jsem neměl nic svýho. Oh, jako já. Bordel Feroplánu je v ohubu. Potřebuju nový boty. Na co, prosím tě? Žít nohy vůbec nepotřebuješ. Máte jít ještě na kafe. U kočárku si něco děje. Poletíte až za chvíli. S tou zmín se nám lítá, ale lirika skončí s naším motorem. Já věž, start povolen. Já věž, nic neslyším. Já 317, zrovna přemýšlím, jestli stačí do 6000. Radši si vem 7, to by mělo stačit. Po vybrání maximální rychlosti bys měl mít ještě čas na vývrtku. Kolik otáček? 2? Předepsaný jsou 2, ale nejdřív si to osahej. Potom rychle dolů, už přetahujeme. Tisíc. Ten profesor má leču, to je náš výrobek. Ale anglický motor! Mám 7000. Tak to spustě. Zda to. Nadám to teda. Dejte tam podevně kupku s námi. Mám to! Je to rychlejší než kámen.
Vrchovka? 6000. Děravý vrchovka. Sakra. To je. Nedotočil jsem druhou otázku. Proč? Držel jsem to u huby, přesto vyletěl jako cukrák, i kdybych utrhl knipl. Zkusím to ještě jednou. Pro dnešek stačí, pojď dolů. Snad nezačínáš Pepovi závidět. S tím kočákem to musí pěkná nuda. Svým způsobem hrdinství. Můžu se podívat? Potřebujete ještě něco? Ne, děkuji. Milenko, měj se mnou trpělivost. Víš, jak mi na tom záleží, nesmí to být mrtvé letadlo. Já tady budu, dokud neprověřím každý šroubeček. Přijď třeba v noci, mně je to jedno. Ne, já zůstanu tady, nebo pojedu ke strýci, nezlob se. Neboj, já na tebe počkám a pak spolu konečně vybalíme svatební dárky. Zatím tě úspěšně bráním. Před kým? No, přece před svými rodiči, ne? Poprvé s dítětem vím, co je pocit samoty. Nikdy bych tomu nevěřila a narada si to přiznávám. Ten človíček skutečně žije, víš? Jsou to příliš velké dojmy, než abych je zvládla sama. Já chápu, že tvůj delfín zase létá a je to stejný zázrak, jenomže to je jenom tvoje dítě. Ale Honzík je naše dítě, nás obou. Bez tebe mám z něho jen půlku. Asi ti to nedokážu vysvětlit, ale jsem ráda, že jsem ti to mohla aspoň říct. Já jsem šťastný, že tě mám, Mileno. Nic chytřejšího mě teď nenapadá. Víš, oba prožíváme velmi pomývé chvíle, obětujeme se pro ně. Jenomže ty se chceš spojit ještě s tou mojí obětí a to nejde. Chápu, že jsi už příliš dlouho partnerkou konstruktéra a příliš krátce matkou. Ale to se vyrovná. Ale jak se to vyrovná? Jen se objevíš smysl svého mateřství. Ten zázrak se objeví dřív nebo později. Bez tebe. Nikdo a nic jej nemůže ovlivnit. Tom je síla přírody. Je to na mě příliš stručné. Vidíš, kolik bych si s tebou potřebovala povídat. Jak stručné? Nikdy jsem nebyl tak ukecaný. Víš, jak mě děsí moje neschopnost ti něco vysvětlit? Tak mi to nestěžuj. A nepřipomínej mi to. Asi mám o tebe strach. Proto na nás tak upozorňuji. Možná je to i z pohodlnosti. Z čeho? Mít o někoho strach je velmi pohodlné. Zabere ti to spoustu času i energie. Počkej, jedu k tobě. Píchla ti už tvoje sekretářka, Honzíku. Jak to, že jsi si dneska vzpomněl? To bude asi tím, že se blíží výplata, že musím dát ženě nějaké peníze. Ale výplata byla už dneska. No vidíte. To, abych už vůbec nechodil domů. Kdo mi uvěří, že jsem zapomněl na peníze? No tak tohle ti uvěří každý. Buď zdrav. Ještě okamžik.
Můžeš v pokoji svítit. Vždyť víš, že mi to nevadí. To kvůli Honzíkovi. Nechci s ničím pomoct. Solan měl pravdu, že kombinace křídla a ocasu do téčka bude dělat potíže. Všiml bys si, kdybych náhodou neexistovala. Udělala bys mi prosím tě kávu? Zjistil jsi něco? Ne, a ty? Nic. Bude to chybou pilotáže. To myslíš vážně? Musí se jemně vyšlápnout a dotáhnout knýpl na pupek. Ano, je to velmi usilovný člověk. Ale ne. Jeho neobtěžuje brát na vás ohled. Jeho by jenom mrzelo, kdyby tady bydlel, že se k vám nemůže chovat tak, jak by se slušelo. Tomuhle rozporu se nedá zabránit. Já ti snad něco vyčítám? Mě to jenom mrzí. Ta hlavní bolest už polevila. Jak tě může trápit, co mě dělá šťastnou? Co by se muselo stát, abyste přestali mít s tátou špatný svědomí, že jste mě dostatečně nevarovali před životem s fanatikem? To nemyslíš vážně? My tě snad podvádíme? Ano. Vystřelujete výstražné světlice. Těsně u mýho ucha. Nic víc, nic míň. A dokonce si myslíte, že to patří k vašim povinnostem. To není otázka povinností. Já mám toho muže ráda. A udělám všechno, co bude chtít. Tak přece to bylo z jeho hlavy. Ne. Ještě jsem mu neřekla, že se stěhuji. Nechci ho zatěžovat maličkostma. Pochop, že se nerozhoduješ jenom ty, ale i my. Jak to? No, protože tu budeme žít bez tebe. To se musím rozbrečet, abys mě pochopila. Ten dům není nafukovací. Nikdy jsem nepočítal, že tu budou dětské jesle. Strejdo. Kdybys věděla, na kolika veselkách jsem tančil, ale žádnou ženskou jsem si z nich nikdy nepřivedl domů. A víš proč? Mm-mm. Protože jsem věděl, že mám malý dům. A co komora? Jedině, že bys potřebovala močírku. To muselo bolet sehnat tolik pokladů. Bez těch polic bude dostatečně široká. No, zrovna jsem přemýšlel, kam dám síta na sušení hub. Sucho tu je. Co pak je to nějaká pramice, aby tu šplouchala voda? Stačilo by vyborat okno. Za zdí je zahrada, že? Samo sebou, že není. Ale můžeme ji tam udělat. Dáš přednost třešničkám, nebo jabluňkám. O bílou lavičku se samozřejmě postarám. Tobě se tu nelíbí? Proč ne? Hlavně, že tu bude klid. Thank you.
nechápu, jak je to možný. Nic s tím neudělám. Po prvním obratu mi to samo vyletí. Samo se to srovná, i kdybych měl ruce nad hlavou. Zkus to jednou s větším úhlem náběhu. Zkusím, ale je to zbytečný. Ta stabilita je silnější, nebo na to nemám. Profesore, neměj babský řeči a dělej. Zvyknout na to, že ta jeho stabilita je vlastně přednost. No je to cvičné letadlo nebo ne? Každý zelenáč může být rád, že ho ten kočárek vytáhne z průseru sám. Chtěl jsem stabilní letadlo, samozřejmě. MiG-15 padá do vývrtky jako jabko po schodech. To chcete? Dvě otáčky jsou v požadavku. Tak to zkusí Mirek. On je mistr světa v akrobacii. Co tomu říkáš? Pokusil bych se to z něj vymačkat. Jednou jsem mu hangár malém utrh vrtuli. Ale akrobacii jsem dokončil. Ne, to letadlo ti šijeme na tělo, Pepo. Nemohu si dovolit soucovat dva názory. Hm. A ty buď klidný, přijdou další prototypy. V tom případě je to jasný. Hm? Spokojíme se s jednou otáčkou vývrtky a Delfína budeme nabízet turistický kanceláři pro výlety matek s dětmi. Vstupenky na koncert, jak jste si přál. Děkuji. Prosím. Volal jsi mě? I když tady ve vývoji jsme jen zadním dvorečkem velké fabriky, tak občas na nás něco zbyde. Pak, když máš zářit na nebi, nemůžeš se potloukat po sklepech. Nemám pravdu? Bydlíš po podnájmech, nebo ne? Už si na sebe s domácími zvykáme. Mohu se dvakrát týdně koupat. Měli bychom pro tebe byt. Jsi pro? Pokud vím, tak byt bys potřeboval nejvíc ty. Máš přece rodinu. Teď nemám čas na stěhování. Snad příště zase něco zbyde. Tak chceš je? Prosím tě, řekni mi pravdu. Že mě chcete tiše vyřídit. Ne. Právě ti volám ze svého nového bytu. Blahopřeji. Dostal jsem ho od podniku. Asi to se mnou přece jenom myslí vážně. To mám radost. A jak se máš ty? Já jsem docela ztracený případ. Už mám pod rýsovacím prknem vyšlapaný dělík. Myslí přitom na mě. Jak se nemohu dočkat, až s tím vaším motorem poletím. Dal bych ti číslo svého telefonu, ale zatím ho netuším. Já už budu muset končit. Nezlob se, měj se hezky. Kluci zatracený! Když Honza říká, že se k bytu nedostane, udělám to tak, jak jsem říkala. Odjedu za ním. Víš, že bych už zase něco dělala. Tak prosím. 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 Položte to sem. To si píš, že jsem Honzovi nic neřekl. A on si pochopitelně ničeho nevšiml. Jeho banality nezajímají. Dopatrně, je to památeční. Dneska je to všechno. Zbytek dovezu z Prahy.
pánové, občerstvení, pivečko, salámek. Příště, slečinko, my jsme Kamilovi dlužníci. Ale já jsem vám to připravil. Jeho trať je jako zahrádka, nedá nám vůbec zabrat. Vidíš, lopatkama bychom mohli válčit. Před letem si radši spočítej, jestli je máš všechny. Tahle pětka je výborný motor. Už má bez závad 40 hodin. A co když selže zrovna vyjde na 40. hodině? Zdá se mi, že jsi nějaký odvážný. Neřekl bych. Smontujeme to, nahodíme, vyskočí plamínek, chvíli to poletí, všichni budou spokojení a dají na chvíli pokoj. Víš, hrozně mi to připomíná jeden Solanův výrok, kterému jsem tenkrát nerozuměl. Oni nám to naplánovali tak rychle, že jsme to udělali pomalu. Pomalu? Ani bych neřekl. Příroda si z nás stejně dělá legraci. Takže podle tebe pilot vlastně přežije první lety jenom s jistou pravděpodobností. Dá se to tak říct. Z 10% možných závad se po několika zkouškách riziko sníží na 3%. Už mě tedy uklidnil. Ahoj, strýčku. Kde je Milena? Byl jsem u Doležalů a řekli mi, že... Odjela 27. Proč už nepočkala? Nemohla tušit, že se vrátíš tak brzo. Aha. Jen trochu poklidila. Jo. Stričku! Strejdo! Co pak se stalo? Tady jsem. A to je pro koho, strejdo? Ty se budeš ženit? Domácí problémy si nechával na mě a proto jsem tě ani v tomto případě nechtěla zatěžovat. Jaký je v tom rozdíl? Logiku to má. Ty se zlobíš. Ani v nejmenším. A kdy počítáš se stěhováním? Do týdne, dám ti vědět. Malý je teď trochu nachlazen, tak se nezlob, že jsem ti volala. Co se ti nezdá na tom motoru? Že je jenom jeden. Už jsi někdy slyšel pořekadlo jedna zkouška, žádná zkouška. Jeden motor ověřuje jeden motor. Mně to připomíná alchymii. Promiňte, ale už po druhé volají z ministerstva, jestli jste nezapomněl, kolikátého je. Pro nikoho tu nejsem, Olinko. Ale ujistěte je, že je všechno v pořádku. Tak ty říkáš, že na rozdíl od draku motor není rychlokvaška. Chci jenom předejít zbytečné katastrofě. O sebe strach nemám, to si nemyslí. Prosím. To jsem ještě já, zapomněla jsem na jednu maličkost. Promiň. Takže ty mě opouštíš v nejtěžší chvíli. Šíří se různé pochybnosti, přímo paniky. Proto bych rád letěl první zkušební let s Hradilovým motorem. Cože? Domnívám se, že je potřeba všem dokázat, že letadlo je dobré a bezpečné. Český motor spolehlivý a ne rychlo kvaška. Co je to za nesmysl? To riziko nikdo neschválí. V pionýrských dobách letectví bylo nepsaným zákonem, že hlavní konstruktor vždy letěl. Solan i Dejmek lítali. V
pionýrských dobách možná. Kdyby to bylo možné, měl by s delfínem letět každý, kdo na něm něco dělal. Aby se na vlastní kůži přesvědčil, jak to, co vymyslel, se prakticky projevuje. Ty jsi zešílel. Co na toho jiný? Ani ten ti to nevymluvil. Pokoušel se. Poletím se Špilarem. Přišel jsem si prohlídnout svůj bývalý byt. A taky ti nabídnout práci. Svezeš mě s delfínem. Co ty na to? Nazdár. Ahoj. Říká se o tobě, že jsi slušný diagnostik. Prý jsi zalétával motory už na sportácích. Přišel jsem si poslechnout, jak zpívá. Už umím z paměti ve všech tóninách. Teď? Teď je to G-dur. Jo? Pro mě je to hudba, rozumíš? Tak pojď. Je to pravda, že motor poletí Špilar? Jak to mohu vědět? Vypadá líp než Viper. Máme problémy s lopatkami. Jsi informován? No, něco jsem slyšel, ale tenhle už naběhal potřebné hodiny, tak na co čekáš? Jestli vy se pod mě nebojíte, pane kolego. Ty samozřejmě víš, co umí utržená lopatka. Je to prý horší, než potkat ve vzduchu letící koncertní křídlo. Ahoj, Mirku. Ahoj. Řekni mi, čím to je, že když je člověk dvojka v jednom oboru, je pak dvojka ve všem. To nemusí být pravidlo. Už se ti stalo i předtím, že si kvůli tobě někdo změnil život? Jak jsi to dokázal? O čem to mluvíš? O dvou věcech, které patří víc tobě než mě. O Kateřině a létání. Já o létání nerozhoduji. Ale jo, jak jsi udělal motor, tak budu létat. Kateřina mi patří ještě míň. Kdybych byl tak čistý jako ty, do konce života bych se nesprchoval. Ty knihy. Nahoru. Hybnost tvoření je založena na schopnosti nést více bolesti než ostatní a nestratit svou tvář a originalitu. Proč se prosím tě zapíráš?
abych mohl taky chvíli pracovat. A vy příště nelžete, že tady není, to si vyprošuji. Ale to je moje sekretářka, nepleť si to. A ty si nepleť kompetence. Nevedeš soukromý podnik. Teď abys mi konečně řekl, co tě tak podráždilo. Jak to, že jednáš s ministerstvem a s armádou bez mého vědomí? Jak bych ti to řekl, abych tě neurazil? Víš, zvyk je železná košile. Už Solan mi to trpěl. Asi pochopil, že to jaksi urychluje naši práci. Já nesouhlasím s podobným soukromým ovlivňováním nadřízených orgánů. A když to děláš ty, tak je to ovlivňování oficiální. Už to chápu. Ale jestli jsem tě okradl o práci, tak se omlouvám. Je celá řada souvislostí, které ty z tohoto místa nemůžeš pochopit. Kam jdeš? Poprosím Olinku, aby mi přepla na ministerstvo. Řeknu Lukášovi, že s tím zalétáváním motoru nesouhlasíš. Počkej. Víš, v čem je můj mindrák? Celoživotní mindrák. Já vím, že v klidu je síla každého jednotlivce. Já jsem ho nikdy neměl dostatek. Až teď. Nevím, odkud se to vzalo, ale najednou je ten mindrák pryč. A já jsem klidný. Že máš ten pocit i ty? No a když zalétávání motoru schvaluješ, doufám, že budeš souhlasit i s mým návrhem, aby se uskutečnilo bez účasti zbytečných hostů. Včetně tebe. Poserové nesmějí na plochu. A neber si to osobně. Přišla na tebe stížnost, že jsi vyměnil pilota. S tou výměnou ani já nesouhlasím. A to zásadně. Teď už si to prober sám. Skutečně poletím? Přišel jsi si postěžovat? Pilota mu nemůžeš nařídit. Když jste špilera, bude to špilar. To je pro tebe, Ferdo. Ahoj. Já přijdu zítra, ahoj. Když o tom tak přemýšlím, tak Honza vlastně popularizuje letadlo. Jaké pak letadlo sebe popularizuje? Nedělá rozdíl mezi sebou a letadlem. Já jsem to nedělal jinak. To byla jiná doba. Tehdy se to tak nosilo. Doby porovnávat nedokážu. Na tvém místě bych měl ale nejspíš strach, aby síla setrvačnosti, která tak často překonává sílu inteligence a rozumu, nezasáhla dřív, než vyrobíte naše první cvičné proudové letadlo. První, které vznikne mimo území některé z velmocí. Nebylo pro mě lehké odejít, ale když jsem to udělal, tak proto, aby ochránil delfína. Ty ho radši pohřbíš, jen abys ochránil sebe. Ale já ti říkám, i když jsem jen penzista, bude si tě hlídat. Protože mě to stálo sakramensky hodně. Co je ti? Beverka, podívej. Tamhle.
koho pak to tady máme? Vítáme tě doma. Tak. Já tě vítám doma. Nazdar, profesore, co ty tady? Vidíš tam ty velký okna nahoře? Přišel jsem vám je pomoct zasklí. Vezmete mě zpátky do party? No jo, na lítání do kolečka budeš dobrý. Mě na tu práci nechali taky. Prej nejsem pro novou techniku perspektivní. 21. Už jsou tady. Tak vidíš, začneme je montovat. Hele, radši tam ani nechoď. Ty patříš Velinskýmu, nebudou do tebe investovat. Věř mi, už o tom rozhodli. Co to umí? Víc než si myslíš. Chodí to přes dva machy, jestli jste brali na akademii nadzvukovou rychlost. Ale to je to rychlík. A dostup? Kolem 20 kilometrů. Tam už vidíš hvězdičky. Z toho je loterie se i katapultovat. Nerad to říkám, ale Velinský měl pravdu. V čem zás? Že s Delfínem musíme myslet na příští desítku let. On snad už věděl, že Delfín bude připravovat piloty pro takovéhle potvory. Myslíš? To asi těžko. Randel, mám pocit, že na mě padá most. Já se na to vykašlu. Velinský chce dokázat spolehlivost vašeho motoru a chce letět. My s ředitelem se domníváme, že byste měl letět místo něho. Určitě by to pro vás mělo i praktický význam. To nemá žádný smysl, soudruh náměstku. Nikdy jsem žádnou stíhačkou neletěl, nevím, co je normální a co ne. Let pro mě nemá žádný technický význam. Bojíte se? Soudruhu náměstku, lety prototypů jsou spojeny s určitým rizikem. Létají s nimi zkušební piloti, kteří si toto nebezpečné povolání zvolili vědomě a dobrovolně. Prostě máte strach. Já nevím, jak vy, soudruhu náměstku, ale já, než jsem se narodil, tak jsem byl strašně dlouhou dobu mrtvý. Až umřu, budu zase strašně dlouho mrtvý. Nechce se mi riskovat zkrácení té doby mezi dvěma nekonečny. Jinak řečeno, bojíte se. Soudruhu náměstku, já jsem rád na světě na takovém, jaký je. Nepotřebuji si život vylepšovat drogami. K prokázání bezpečnosti letadla je předepsán celý systém zkoušek. Letu s nějakým konstruktorem uvěří jen hloupí lidé. Ale jestli to musím říct vašimi slovy, soudruhu náměstku, bojím se. Žádné změny. Máš nějaký nápad? Jana by vám nebyla ještě dobrá. Prý chceš letět, Honzo. Jestli ti mohu o něco poprosit, nedělej to. Ty zas prý odmítáš letět ne z principu, ale kvůli Špilárovi. Ahoj. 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 Udělal jsem si ráno trochu čaje. Za celý den jsem si ho ani nestačil vypít. Dáte si? Díky. Měla byste od nás odejít. Takhle nemáte čas ani na vlastní život. Proč si myslíte, že je pro mě práce nezbytné zlo? Já si myslím pravý opak. Poprvé v životě si připadám důležitá. To je dobře. Pokud to není náhražka něčeho důležitějšího. To není. Učím se to od vás. To radši nikdy moc neříkejte. Proč ne? V mých kádrových materiálech se začínají objevovat skvrny.
Moje výsledky se nezdají všem úplně bezchybné. A ani moje společenská aktivita není úplně na výši. Co pak ten motor není nejlepší společenská aktivita? Spíš někomu začíná vadit, že jsem vedoucí i konstruktér. Podle nich tvořivému člověku stačí tvořit, a to ještě s pocitem vděčnosti, což je nejlepší morální postoj dnešního člověka. A nechme to. Já jsem ten čaj ani neosladil. A já byla ráda, že poznám někoho, kdo je šťastný a vděčný. Nebude vám vadit, když teď vystoupím? Trochu se projdu. Jen aby se klepy nepromítly do tvého životopisu, šéfe. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěl jsem tě jen poděkovat za tu pikantní situaci, do které jsi mě dohnala. Víš, co mě na tobě mrzí? Že za celou tu dobu, co jsme spolu žili, si nepochopil, jakou profesi vlastně dělám. Řekni, co se ti zase stalo? To mám riskovat život pro větší slávu někoho, kdo mě vystřídal v té posteli? Jak tě mohlo vůbec napadnout, že bychom něco rozhodli proti Velinskému? Ničemu bych nikdy nevěřil? Že tvůj vztah Velinskému bude takový romantický. Chce někdo napít horkého čaje? Pít se bude až poledne. Tady nejsou žádné žluté lázně. Co je horší? Opožděná svatba nebo opožděné fidlání sadu? Ty nestihneš ani vlastní pohřeb. Raději bych vesloval na rybníku. Od té doby, co děláš pána, tak jsi odvykl, chlapče. Kdyby byli tvoji rodiče naživu, tak nevím, jak bych se jim mohl podívat do očí. No právě. Jak bys jim teď vysvětlil, že ze mě není hudebník nebo Karel Hynek Mácha? Hergot. Honíte nás, že se nemůžeme ohřát, a pak si jdete mávat na vlak. Jaký to má smysl? Tomu ty nerozumíš. To je otázka čistě psychologická. Každý strojvedoucí, ať chce nebo nechce, tak se obává toho jediného, že by si mohl rozkřátnout hlavu. No ale když vidí mě, jak tam klidně stojím, na trati a mávám mu, tak ví, že aspoň na mém úseku je všechno v pořádku. Alespoň na chvilku se nemusí obávat toho nejhoršího. Něco podobného by si směl zavést i ty na letišti, Honzíku. Ale jak, strejdo? Ve vzduchu čumilové nejsou. Zastav čepe! To je půlnoc! Já už jdu sem ve službě. Jsi polecký! Kdyby žena muže byla, jaká by to hovala? Počkej, nejdřív nechce vy mě! No. Halo? Halo? Děkuji, děkuji!
Dřív jsem to nestihl. Pojď, pojď. Tak pojď sem, Fešáku. Hej, mávalo, hej, mávalo, dobře. Lidí! Vy s tím do háje! Vy jsi v těle tělo! Co Jak to vypadá? Teploty máš v pořádku. Po dvou minutách můžeš vyjet na 60%. Dobře, rozumím. Procházce, v zimě to není zrovna bezpečné pro starého člověka. Já jsem se byl koupat ve Vltavě. Děkuju za rady. A měj se. Ahoj. Ahoj. Špilár, prosím. To jsem já, Kateřina. Ahoj. Já jen, že ti budu zítra držet palce. Bohužel mám fonus naplánovaný v dešti. A meteorologové předpovídají mrazivé počasí na celý týden, takže z fonusu nic nebude. Žádný strach. Jaký dnes budeš mít den? Jako obyčejně. Raději se ho neptej. Nehodí se, aby začínal den lhaním. A proč by mi lhal? Něco se děje, strýčku? Ty o něčem víš? Ne, to ne. Já jenom bezpečně poznám, když chlap zalže. Chtěl jsem vás poprosit, udělejte mi třikrát izolák a do pumpáže musíte přidat. Dobré jitro. Emma. Já jsem vás chtěla poprosit, jestli byste mě sebou nevzala na letiště. Ani jsem nechtěl přijít, ty blázne. Prosím vás. Možná je to dětinské, ale... Nemohl byste ty dva nějak usmířit? Já jsem se pro oba dva stala nedorozuměním a sama si na to netroufnu. Mohl byste jim něco říci? Tak zlomte vás, pane. Neboj se, Honziku, poletím s tebou jako s porcelánem. Maximálně 2 Gčka.
Hele, neletím proto, abych zdržoval program. Poletíš podle plánu. Spočítal si lopatky? Po přistání udělám inventuru. A teď kušuj a poslouchej ty mě. Hele, ještě něco. Kateřina ti vzkazuje, že jestli na ní žárlíš, tak si trouba. Já 107, žádám povolení ke startu. A běž, povolí start. Já 107, otáčky a teplota v pořádku. Odplynuli. Začínám okru. Neusnul Zonzo? Letím jako USA, je to moc stabilní. Teď zrovna mi to moc nevadí. Co kdybychom trochu pracovali? Co se děje? Co to máš za výšku? Vše v naprostém pořádku. Udělám nízký průlet. 107, to nebylo v protokolu. Doháním jen to, co jiný proplákali. Co můžeš udělat dneska, neodkládej na zítra, říká české přísloví. Já jsem chtěl vylekat tu slavnostní delegaci, která vám tu překáží, šéfe. Řekneme si to na zemi. Já 107, žádám povolení k přistání. Přistání povoleno. Sakru, nevysunul se podvozek. Já 107, nevysunul se podvozek, opakuj okruh. Šéfe? Připravte nouzák. Rychle, rychle, pospíšte si! Já 107, zkusím vysunout podvozek přetížením. Souhlasím. Drž se, Honzo. Jdu tam. Nevysunul se. Já věš, přistaňte na břicho na trávu vedle dráhy. Já 107, mám ještě dost paliva, zkusím to ještě jednou. Já věš, souhlasím. Mirko, držím tě palce. Já 107, vysunuto zajištěno. Povolte přistání. Přistání povoleno. Stávej, Honzo, jdeme domů. Oslavíme tvoje druhé narozeniny. Cože? Jestli potřebuješ, šéfe, tak si otevři okno a vyvětrej. Ty blázne, jede, nenamlouvej mi, že jsi se mnou neskusil nouzák. Tak to zkusíme příště, šéfe. No, až naprší a uschne. Honzo, to s tím podvozkem, to nebylo plánovaný. Alespoň jsem zažil, co to je přetížení. Kolik to bylo? Jenom 6G. To je můj osobní rekord. Ale s tím podvozkem něco uděláte, platí? Mirku, jeden tvůj let a máme práci na půl roku. Zachránil jsi mě. A nejen tebe. Ten tvůj motor je třída, šéfe.
Zamluvám si příští aerosalon. No jo, máš ho mít.